Kapitola 0 až 20b, strana 5, první cvičení. Přečti, napiš prázdná a plná kolečka, prohlížej a odpovídej. Takže jdeme přečíst. Karel koupil 6 košíčků třešní a 1 košíček jahod. Iva koupila 16 košíčků třešní a 1 košíček jahod. Kolik košíků ovoce koupil Karel a kolik košíků ovoce koupila Iva? Tak, jdeme znázorňovat. Něco tady už máme, něco ještě ne. Takže nejdříve Karel. Karel, 6 košíčků třešní. 1, 2, 3, 4, 5. 6 a 1 košíček jahod, to je jedno plné. 6 a 1 rovná se 7. Iva, 16, takže to je 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ale aby to bylo 16, takže 11, 12, 13, 14, 15, 16, přidali jsme ještě 6 a 1 košíček jahod, ten je tady. 16 a 1 rovná se 17, takže Karel koupil dohromady 7 košíčků, Iva koupila dohromady 17 košíčků, ale na těch dvou příkladech je něco zajímavého. Když já umím počítat do 10, 6 a 1 rovná se 7, tak já umím také počítat do 20. 16 a 1 rovná se 17, tady je jenom o tu desítku víc, takže 2 a 1 rovná se 3, 12 a 1 rovná se 13. Zajímavé, budeme pokračovat. Přečteme. Ivan koupil 7 košíčků třešní a 2 košíčky jahod. Ivana koupila 17 košíčků třešní a 2 košíčky jahod. Kolik košíků ovoce koupil Ivan a kolik košíků ovoce koupila Ivana? Tak jdeme na toho Ivana, kluka, Ivan. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 a 2 a 2 košíky. 1, 2. 7 a 2 rovná se 9. Je to pravda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Je to pravda. Takže Ivan koupil dohromady 9 košíčků. A teď jdeme na Ivanu, holku. Takže to je 17, takže 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A aby to bylo 17, 7 přidám. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. A ještě ty dva košíčky. 1, 2. Hele, ale ono to je jako předtím. 7 a 2 rovná se 9, to je tady. A 17 a 2 rovná se 19. Takže třeba 15 a 2. Takže mně stačí vědět 5 a 2 rovná se 7, 15 a 2 rovná se 17. Vynikající. Ještě jedu dál, třeba to použiju. Táta koupil 5 košíků třešní a 4 košíky jahod. Teta Eva koupila 15 košíků třešní a 4 košíky jahod. Kolik košíků ovoce koupil táta a kolik košíků ovoce koupila teta Eva? Tak, táta 5, 1, 2, 3, 4, 5 a 4. 1, 2, 3,
čtyři. Tady to už nemáme vedle sebe, ale pod sebe, takže si to ještě zopakujeme. Počítáme vždycky ze spoda. 4 a 5 rovná se 9. Máme to tady jenom v tomhletom jednom sloupečku, takže devítku zapíšeme přesně do sloupečku. Teta Eva, 15, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 a ještě ty 4, 1, 2, 3, 4. Kdybych to počítal vedle sebe, tak já vím, že 5 a 4 rovná se 9, to jsem si před chvíli zopakoval a vypočítal. 15 a 4 rovná se 19. A teďka písemně, takže ze spoda nahoru nejdříve jeden sloupeček, 4 a 5 je 9, máme zapsáno, a druhý sloupeček tady jako kdyby byla 0, 0 a 1 rovná se 1. Čili až potom můžu přečíst, že to je dohromady 19. Takže všechny slovní úlohy jsou za námi, jdeme se podívat na druhé cvičení. Prohlížej první cvičení, vymaluj, spočítej a napiš. Karel. Tak to už jsem zapomněl, jak to byl Karel. 6 košíků třešní a 1 košík jahod. Aha. Takže 6 košíků třešní. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Zrovna zapíši. A 1 košík jahod. Zrovna zapíši. 6 a 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 6 a 1 rovná se 7. Ivan koupil 7 a 2 košíky. Ivan, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Zapíši. A myslím, že tam byly dvě. Ještě jednou se podívám. Ano. Ano, radši se dvakrát podívat, než udělat nějakou chybu. 7 a 2. Kolik pak to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže to jsme věděli, jenom jsme se přesvědčili. No a ještě se podíváme na tetu Evu. Teta Eva. Kde pak je teta Eva? Tady. Teta Eva. 15 a 4. Takže 15. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15. A ještě k tomu 4. 1, 2, 3, 4. Tak kolik je to dohromady? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, fajn. Takže to máme 19. Tak a je tu poslední cvičení, třetí cvičení. Karel koupil 1 košík jahod a 6 košíků třešní. Karel. 6 košíků, to se musím podívat. A 6 košíků třešní a 1 košík jahod. Je to správně, jenom je to napsáno obráceně. Teta Eva koupila 5 košíků třešní a 4 jahod. Teta Eva. Ne 5, ale 15. Takže ne. Tady je to špatně. Takže tím jsme si prošli celou stranu 5.